A právě zde, ve westernovém městě Stone Town, se odvíjí jejich příběh. To je špatný. To je úvod. Má básnický střevo. To víš, že jo. To není básnička. No ne, ne, ale taky tak jako... takový stylizace jí no, dělat, no. Je to přehnaný? Ne, není, není. Líbí. Mám tu pachatele a spolupachatele a... Mám ty hlavní pachatele, podpachatele a spolupachatele, podpachatele.